Včera jsme odevzdali naše připomínky ke změně územního plánu, která určí budoucnost rozvoje nákladového nádraží Žižkov. A ty připomínky svým podpisem podpořilo přes 1000 Pražanů, přes 1000 vás, kteří jste se dokázali zorganizovat a během pouhých 5 dnů se vám podařilo vyzbírat 1000 fyzických podpisů. Nám to připadá fascinující a úžasné a chceme vám moc poděkovat za tuhle podporu a důvěru, kterou jste nám tím projevili. A spolu s námi jste tak podali připomínky k tématům, jako je dostupnost bydlení v té lokalitě, vymezení občanské vybavenosti a další témata. Chceme vám moc za to poděkovat a samozřejmě vás budeme informovat o tom, jakým způsobem s těmi připomínkami, které teď mají formu námitek, jak s nimi bude naloženo, jak budou vypořádány a jakým způsobem se vlastně ta pravidla té výstavby do budoucna změní. Takže sledujte nás dál na Facebooku, na webu, v newsletterech a tak dále. Díky moc ještě jednou a díky, že usilujete o lepší Prahu pro život.